Přátelé, rád bych vás seznámil s viniční tratí na Vinici. Ochutnáme společně odrůdu Modrý Janek, která není příliš rozšířená. Je to stará autochtonní odrůda, která vznikla spontánní mutací odrůdy Veltlínské zelené. Je to takový chameleon moravských vinic. Po odkvětu hrozny, když se začnou tvořit a vybarvovat, tak mají zelenou barvu, během dozrávání z fialový a na konci, ve chvíli, kdy jsou zralé, tak zpátky se vrátí zelená barva. Takže řečeno žargonem našich dědů, pradědů a starých hospodářů jankovatí a nebo brunátní. Tak proto Modrý Janek, synonyma jsou brunát či modrý Hans. No a pokud tohle víno spolu chutnáme, nádherně medové, s typickými projevy, které známe z Veltlínského zeleného, ať už je to nějaká mandlička, či možná i nějaká kouřovinka, zelené podtóny. A byť tohle víno deklarujeme jako zemské, protože tahle odrůda stále ještě není povolena pro výrobu přívlastkových vín, tak hrozny v roce 2018 dosáhly cukernatosti jako výběr z hroznů. Na zdraví.